Dovolte, abych vám představil tuto knihu. Vern Dalheim U kolébky Evropy, odkaz antického Říma. Jedná se o práci, která stojí na pomezí populárně naučné a vědecké literatury. Najdeme zde značný poznámkový aparát, ovšem rovněž je kniha bohatým, zajímavým vyprávěním. Kniha má hlavní téma hledání evropských kořenů v antické civilizaci, konkrétně tedy v civilizaci starověkého Říma, protože jak již velký švýcarský historik Jakob Burckhardt prohlašoval, že Řím je kořenem Evropy. Dalheim popisuje tedy nejdříve situaci římských měst, neboť antika byla především věkem měst. Kniha tedy začíná v době císaře Augusta, která byla zlatou érou měst. Popisuje hospodářství i politické struktury v těchto městech. A právě v těchto městech zároveň od doby kolem roku 160 a výše dochází ke značným změnám. A právě tyto transformace jsou součástí přeměny toho antického světa ve svět jiný, pozdně antický, nebo můžeme říci později raně středověký, který přichází se zcela novými idejemi, myšlenkami, a to je například problematika křesťanství nebo posilování císařské moci, takzvaný známý pojem dominát. Ovšem Dalheim velmi pěkně ukazuje, že právě křesťanství je fenomén, který je sice nový, ale zároveň plně římský, neboť tento fenomén se neomezoval na venkov nebo na nějaké chudší regiony, jak třeba ve starších historických pracích můžeme najít, ale především na města, především na tamnější bohatou vrstvu, která spatřovala v křesťanství možnost dosáhnout nových postů, to znamená využít vzestupu křesťanství i ke svému mocenskému postupu. Z významných osobností, se kterými se můžeme na stránkách knihy setkat, jsou to ku příkladu svatí otcové jako svatý Augustín, svatý Ambrož, ale i východní otcové jako svatý Jan Zlatoústý, ze kterých často Dalheim cituje. Ovšem kniha nepopisuje jen historické události, politické události, ale také hospodářské a kulturní fenomény, a to je její značnou předností. Zároveň je předností této knihy také to, že, jak napovídá název, nepopisuje jenom o událostech pozdní antiky, ale také o samotném odkazu římského impéria pro další doby. Jedná se o velmi důležitou, ba pro mě stěžejní součást knihy, neboť evropská kultura, evropská civilizace žila tímto odkazem ještě po celá staletí. Vzpomeňme již návraty ku příkladu v 10. století, makedonská renesance, takzvaná ve východořímské říši, ale také Otony, později samozřejmě známou velkou renesanci s velkým R. Ovšem příběhy antiky a příběhy Římanů, římských velikánů i normálních lidí prožívali francouzští revolucionáři. Odkaz antiky byl samozřejmě živý i v raném novověku a zejména se projevil ve Velké francouzské revoluci, která byla jakousi spojnicí myšlenek antiky a osvícenství. Ovšem antika do jisté míry, a to je zajímavý postřeh autora, přestává v životě Evropanů hrát svou roli tehdy, když se zájmu o antiku stává věda. Zachovaly se dopisy, které psal Goethe Bartoldu Niebuhrovi, známému dánskému vědci, který však žil v Berlíně, a právě zakladateli moderní vědy
o antice, to znamená klasické archeologie. Ovšem a dějin starověku a vědeckých. Ovšem Goethe samozřejmě chválí Niebuhra za to, že ukazuje nové cesty. Goethe ovšem lituje, že s vědečtěním antiky zároveň přestává toto období být živé. Živé a inspirující pro Evropany, například jako tomu bylo u těch francouzských revolucionářů. A tak vlastně, že antika se stává jakýmsi, nebo Řím konkrétně, jakýmsi uzavřeným skleníkem pro určité vědce. Ještě bych chtěl podotknout jednu věc ke stylu, který autor používá, neboť to je velice zajímavá, důležitá věc od lingvistického obratu v letech 60. a 70. 20. století, protože Dahlheim používá velice, řekl bych, až vtipný, ironický tón v určitých místech a to samozřejmě nenechává žádného čtenáře chladným, i právě proto se kniha dobře čte. A tak zde můžeme najít určité postřehy pro například francouzskou revoluci, ale zároveň i pro moderní dobu. Ku příkladu popisuje jakousi mánii o antiku ve Spojených státech, která ovšem je často jenom jakousi kulisou, například kasín v Las Vegas a tak dále. Takže zde můžeme vidět, že autor skutečně má široký vhled do situace a nebojí se hledat souvislosti i ve věcech, které by patrně evropského běžného čtenáře nenapadly. Především je to tedy ale na vás, jestli si knihu přečtete a jestli vás zaujme a jestli si z ní odnesete nějaké nové poznatky nebo postřehy.